Takže zdarec lidi, já vás vítám u nového videa a je to unboxing video na tu skvělou novou kameru, která mi přišla z české televize. Je to s Fandím, z té soutěže, kterou jste mi vlastně vyhráli vy, a proto vám chci poděkovat, protože jsem dosáhl tomu jenom díky vám a jsem za to nesmírně rád. A my už si, pojďme si už otevřít. Strašně netrpělivě, jak bude vypadat, úplně úplně jsem z toho na větvi, takže pojďme. Pojďme otevřít. Možná bych si mohl přinést nějaký unboxovací nožík, co na to říkáte. A nebo to zvládneme takhle. Co? Aby jsme mohli, ne? Ne, tak já si přinesu unboxovací nožík a uvidíme se zase za chvíli. Let's do this! Takže jsem zpátky a v ruce držím už tenhle ten unboxovací nožík, takže od tady toho videjka už budete vidět, vždycky, když bude nějaký unboxing, tak to bude vždycky tenhle ten nožík. Prostě dneska ho pokřtíme naším prvním unboxovacím videem na tomto kanále. A zároveň bych chtěl poděkovat, protože to bude Stevie Rayko na kanále, takže oslavíme Stevie Rayko tím, že si uděláme unboxing tady na tu kameru. A já už to nebudu zdržovat a rovnou se na to vrhnu teda. V jedné ruce musím držet foťák, takže uvidíme, jak to budu otvírat. Já to otevřu. Teď to moc nejde, ale už jsme to otevřeli. Tak, teď si odložíme tenhle ten unboxing nožík. Tak a už to potřebuji vyndat. Ale to z toho vůbec nejde. Ale když to děláte jednou rukou, tak no, to je těžko. Tak se do toho takhle koukneme. Už to tam vidím, lásku malou. Tak, a je to tady. Moje Lamax Action Cam X7. Tady vidíte všechny ty podrobnosti volní. Tady vidíte, jak to vypadá. To tam všechno asi je k tomu se dá zakoupit. A to je ona. To je můj miláček. Můj nový miláček, kterým já budu natáčet všechny videa, který od téhle chvíle, co jsme na to udělali unboxing, budou vycházet. Takže já vám za to děkuju. Asi to nebudu rozbalovat celý tady v tom videjku, protože se na to musím pořádně to připravit a to si rozbalíme zase v příštím videu, kdy si ukážeme nějaký první testy z té kamery a jenom si ukážeme, co v ní je a jak to všechno vypadá. Takže já se s váma zatím rozloučím. Moc vám děkuji za to, že sledujete můj kanál. Vítám nové odběratele na kanále, je to asi 4-5 odběratelů nových. A doufám, že tohle video podpoříte lajkem, nebo ho sdílíte, a nebo budete odebírat můj kanál na ráje. A já se s vámi zatím loučím a u dalšího videa na videu.